jsem tam byl, to A strašně ten tam tady zpátky k tomu kruhu, tak si pak dokusu a jednou kruhu přiklám, nebo okouknu mě směru. Taky okolo hluboký. Na chodníky blbý. To jsem taky už si běhnu. A tam takhle a dolů. Už jen záprsný. Takhle a dolů. Mám to koukat, plákne. To se líbí. A zase se na to špevňuku. Učí pěkný. Já jsem nebyl nic. Tam jdeš, že to nikoupe. Ne, určitě se jen takhle. My jsme nechtěli z minulý doby, a on zase jsme jezdili, jo, že je tak nějaký pořádkový plato a že by mi počítal jenom 20, prostě za ten rozdíl. Když to, když by jako on přijel sem, tak to je 150,